Takže ahoj, tady Samuele a kdo chce vědět zajímavosti o koloběžce a začal bych jezdit na koloběžce, takže já už jezdím přes 6 let na koloběžce a tak jsem vám chtěl upozornit, že prostě jezdím na koloběžce a že vám chci jsem dostal novou koloběžku a tady vidíte poškrábaný a dostal jsem ji úplně zadarmo, ale zase je blbý, když se půjde vidět, ale když to máš takhle, tak to je takhle a tohle musí být tady a ta vidlice nepřikážej a ta vidlice musí být takhle, takže divný. A nebo to můžeme udělat prostě, já jsem to zkoušel, tady mám někde i to a chtěl bych vám ukázat jako pár triků, ale nevím, jestli vás to bude bavit, ale pokud to nebaví, tak to klidně může vypnout, ale nenutím vás do toho, takže mě to nevadí. A příště, až tady bude třeba 20 lajků, tak příště udělám opening, jak z té koloběžky, jak z téhle koloběžky uděláme úplně jako dobrou koloběžku, budu tam mít možná čili kolečka a čili tak možná kdy tam dáme nějaký čili a kolečka možná a budu mít asi tak a já mám 2 koloběžky a tu druhou mám ve sklepě, ale to vám jako nebudu ukazovat, ji to nebudu vytahovat, takže vám ji ukážu příště a napište do komentářů, jestli chcete další díl v koloběžkách. A mám u starý koloběžky a já jezdím park, takže to je moje asi největší, nejvíc. Má to přesně 12,5 mm nebo 12,5 cm to má a je to lepší a já mám Pandoru, já mám jenom ze dekáče a z dekáče mám jenom desku, prostě celou koloběžku takovou tu zelenou, nebo ne zelenou, ale prostě tu černo oranžovou a ta moje první koloběžka, tu vám nahodím sem do videa a pak vám ukážu moji, možná si najdu, moji tu druhou koloběžku, jak mám ve sklepě a teda za 20 lajků dáme dohromady koloběžku tuhle. Takže já vám dám do videa, co bych dal třeba do té koloběžky. A jinak já jsem jenom dostal tu desku s vidlicí a s brzdou a to je asi všechno, co jsem dostal zadarmo a kamarád mi ji dal, protože on jezdí na skútě a potřebuje jenom od toho ty řídka a ty kolečka, nevím kam dál, takže vám to jdu sem hodit.
A jestli se ti líbilo video, tak tady nenech zanést těch 20 lajků, ať uděláme opening z tady té desky z úplně nový. A zapomněl si připomenout, že možná dám pryč tu vidlici a pak bych to možná nějak... No, dejte sem 20 lajků, ať zase uvidíte další. Takže tím čau.